Já teď musím přiznat, že jsem si chtěl odskočit na kávu, protože nás čeká ryze dámské téma. Budeme se totiž bavit o ženské kráse. Nakonec jsem si to rozmyslel, už doufám, že se taky dozvím něco nového a budu moci i nedále oslňovat. Peťo, nezoufej v posledních letech, možná týdnech si myslím, že je poměrně trendy i mezi muži nosit make-up. Pozvání do studia přijala známá česká beauty fashion blogerka, youtuberka a v neposlední řadě také podnikatelka Petra Vančerová. Petro, dobré ráno. Dobré ráno. Pojďme se zastavit u úplného začátku rok 2011, kdy jste zveřejnila své první beauty video. Ještě předtím jste založila blog. Jak vzpomínáte na tyto začátky a jak moc velký úspěch to první video mělo? Mně už to připadá opravdu strašně dávno, protože je to 12 let a neskutečně to letí a celá scéna se ohromně posunula. Ale já na to vzpomínám docela ráda, ačkoliv to video nebylo přijato zas tak úplně kladně, protože samozřejmě nikdo nevěděl, co to vlastně dělám a proč se češu nebo líčím na kameru. Mhm. Pamatujete si na první video, o čem bylo a kolik lidí ho vlastně vidělo? Já mám takový dojem, že to bylo video s návodem na rybí cop, což je takový speciální... Ano, to je takový... Nezaplýtej se do něj ryby úplně, ale... <laughs> ani rybáři ho nedělají? Ani, ani tak ne, ale je to v podstatě takový speciální druh copů, který připomíná potom jako rybí kostru. Je to tak jako po pramínkách. Já si myslím, nevím úplně přesně, ale podle mě asi čtvrt milionů lidí nebo tak nějak. Hmm. Co je tím klíčem k získání fanoušků? To bych vám ráda řekla, ale já si myslím, že žádný univerzální recept prostě neexistuje. Opravdu jako nevím. Myslím si, co je důležitý, je to, aby to člověka bavilo a aby byl svůj. To je podle mě klíč. Jak se tak dívám, tak na sociálních sítích, na Instagramu máte 200 000 sledujících, na YouTube 250 000 sledujících. Jak byste zpětně hodnotila tu cestu? Zažila jste nějaká zklamání, pády? Co byste skázala začínajícím třeba influencerům, kteří by se chtěli pustit na tu samou notu jako vy? Kolik máte času tady, protože to je strašně dlouho. <laughs> Ta cesta opravdu byla dlouhá, a bylo tam spousta nádherných okamžiků, byly tam samozřejmě i pády, nevím, jestli bych tady měla čas vypíchnout uh, nějaké jako konkrétní, uh, konkrétní asi události. Možná spoustu lidí zajímá, kolik takové youtuberování, říkám to správně, zabere času. Opravdu to je takový ten, taková ta práce na plný úvazek. Plánujete příspěvky, dopředu si říkáte, teď natočím tohle, tam napíšu tohle, tady dám tuhle fotku, tady dám tehle filtr. Já se přiznám, že to neplánuje až tak důsledně, jak to popisujete, ale samozřejmě práce na plný úvazek to je stoprocentně, protože natočit video, střehat ho, všechno to naplánovat, rozestavět si techniku a tak dále a tak dále, všechno to vymyslet, tak to jsou opravdu hodiny a hodiny za kamerou, za monitorem, ale samozřejmě určité plánování tam být musí, protože je potřeba ty sítě v podstatě Pořád udržovat živé, aby se tam něco dělo. Mm -hmm. Takže je pravda, že já zhruba těch 14 dní dopředu si to tak jako plánuju, co bych třeba chtěla natáčet, co bych chtěla sdílet, co se týká make-up looků nebo recenzí mm -hmm. na různé make-up produkty a tak dále. No teď je otázka ta, že kde berete vůbec inspiraci. To znamená, jako sledujete trendy, které jsou jako v zahraničí, fashion nějaký časopisy, beauty časopisy, nebo je to tak jako nahodilý, třeba si řeknete, tak dneska bych třeba mohla vymyslet tohle a dám to tam. Přiznám se, že to je pro mě úplně nejlepší varianta, Aha. protože já v tomhle jsem poměrně spontánní. Takže třeba něco vidím, nějakou novinku, okamžitě upaluju do parfumérie nebo do drogérie a jdu to vyzkoušet a hned se podělím se čtenáři o to, jaké to je. Ale samozřejmě i ty trendy se snažím sledovat a vzhledem k tomu, že bydlím v podstatě v přírodě, tak i ta příroda, třeba co se týká barev, je ohromnou inspirací. Mm -hmm. Petr na začátku zmiňoval, že si chtěl odskočit na kafe, že je to rize. Dámské popovídání. Já jsem ale naznačovala, že v posledních letech i muži sahají Po make-upu, tak co na to říkáte? Sledujete například na YouTube i některé tutoriály od mužů, protože já se přiznám, že opravdu nejhezčí linky a ten nejlepší návod na linky jsem dostala na YouTube od muže. Určitě. Já si myslím, že muži nebo i vizážisti jsou naprosto fantastický, takže sleduju to velmi ráda. A hlavně oni mají takovou výhodu, většinou muži, i když to nepotřebují, že mají výbornou pleť, dlouhé řasy a tak dále. A husté obočí? Ano, přesně tak. To mám, no, to, to, můžu jenom kvitovat, to jste se trafili. Takže na nich to vypadá opravdu dobře. Tak bys taky mohl něco zkusit natočit? Hele, tak jako přemýšlím nad tím, protože teďka nedávno jsem viděl Adama Mišíka, ten má nádherné linky, jsem tam má i krásnou pleť udělanou, make-up, sledujete ho taky, jako že si třeba si říkáte, ten Mišík člověče s těma linkama, já nevím, já bych zvolila jinou tušku. Přiznám se, linky Adama Mišíka jsem neviděla, ale, ale věřím, že jsou perfektní. Nicméně s tím make a pudrem samozřejmě bych řekla, že dneska je to naprosto běžná věc a vy tady v televizi to určitě víte, že to je potřeba. E, protože vy jste sebou tady přinesla nějaké štětce. E, mm -hmm. A ty jsi byl překvapený, kolik těch je? Já jsem byl překvapený a ptal jsem se Petry, proč žena potřebuje tolik těch štěců, protože jako, kdybych já volil, tak mi bude stačit jeden. Ale no, jako, některý, že... Petře. Já bych si vzal ten, ten krajní úplně, ten, Tento, co jsem měl, ano, ten, se ten lípí, co měl na začátku, placatý. ten byl to takový, takový jako... sympatický. je takový sympatický, placatý štětec. <laughs> a schválně, Petře, na co myslíš, že je? Já bych řekl, že to... asi to nebude na pudr, na pudr budou tamhle ty, ty kulatější. Tohle no, to bude nějaký, ne rozjasňovač, ale roztírač. Je něč... to rozjasňovač. Pozor. Ty se, já no mé zavolám Myšíkovi a uděláme nějaký tutoriály člověče spolu. Tak jestli se můžeme teda dostat uh, i k Určitě. tomu, co jste přinesla, Petro. Já jsem přinesla štěce, to taková v podstatě, já bych řekla, skoro základní sada. Je tady pět štětců na oči, štětec na pudr, na konturování, na tvářenku, právě na ten změný rozjasňovač. Samozřejmě, kdo nechce všechny tyto štětce použít, tak není nutné mít úplně všechny ty druhy, hmm. ale já třeba jsem takový nadšenec, že to mám ráda, takže i proto jsem je navrhla tak, aby si každý mohl vybrat uh, podle svého. Co je podle vás při... Při výrobě nebo při zvolení těch štětců důležité je to ten materiál, právě těch štětinek. Určitě, určitě taky. Dnes máme spoustu druhů materiálů, ať už je to umělý materiál, tady taklon, anebo jsou to klasicky přírodní chlup, to může být třeba z kozy, takže tam si zase každý může vybrat to, co preferuje. Většinou ty umělé materiály jsou lepší na krémové produkty, ty přírodní zase lépe drží pudrové částečky, čili ten štětec potom se skládá z dřevěné rukojeti, z kovové části, která drží ty štětiny. To se tam vlastně nalepí a ty štětiny tady už už podle, podle, toho, na co ten štětec potřebujeme. No a pochopitelně štětce na oči zase jsou mnohem menší, mají kratší ty štětiny a zároveň i ta délka těch štětin je teda tak dlouhá, aby vyvíjeli správný tlak na obličej. My jsme neřekli to podstatné, kromě blogerky, youtuberky a tak dále. Vy jste podnikatelka právě tyhle ty štětce, to je vaše tvorba. Jak jste došla k myšlence jako začít si vyrábět vlastní štětce? Mně to totiž na našem trhu chybělo. Já jsem s nima začala to je zhruba asi 10-11 let zpátky a zjistila jsem, že české ženy v podstatě se nemají čím líčit. Protože když jsem šla do drogérie, tak když to řeknu trošku ošklivě, tak tam bylo pár takových vypelichaných chudáčků a já jsem se říkala, tím to moc nejde a já bych chtěla, aby si mohli užít uh, komfort z toho líčení. Takže právě tam vznikl ten nápad, že bych navrhla své vlastní štětce. Když se bavíme o líčení, tak to určitě pro řadu žen znamená i otázku financí. Jak moc je důležité pro ten dobrý look? vlastně používat, nechci úplně nutně říkat drahé produkty, ale jak moc to může ovlivnit ten produkt na ten obličej. Znamená to, že když je něco drahé, tak je to dobré nebo to tady neplatí? Nemusí to tak vždycky být, rozhodně ne. Já si myslím, že dneska už i v té levnější kategorii najdeme výborné make-upy třeba, tvářenky, řasenky, ale pochopitelně, kdo má náročnější pleť, některé specifické potřeby, tak se na to třeba musí dát více pozor a musí zvolit dražší produkt, ale já bych řekla, že to je spíše o té preferenci. Nemusí tam mezi tím být nutně rovnítko, že drahé rovná se skvělé. Mm -hmm. e, já možná to teďka obstáhnu na sebe, protože vy ženy se v tom vyznáte. E, kdybych šel kupovat partnerce, právě nějaké ty štětce, e, jaké jsou trendy, podle čeho bych je měl vybírat, jak třeba by se o ně mělo pečovat, jestli to můžete přiblížit mm -hmm. nějak? Já si myslím, že ty trendy v podstatě se týkají spíše tak jako barev, zpracování, designu, ale v podstatě ty tvary zůstávají Dost podobné nebo téměř stejné, mm -hmm. protože e, samozřejmě i obličej má pořád stejný tvar, takže tam zase už tak nic extra se asi vymyslet nedá. Nicméně, pokud by to byly první štěce, které byste chtěl koupit, tak bych určitě doporučila například štětec na make-up, štětec na pudr, na bronzer na tvářenku a štěce na oči. To je takový základ, se kterým. Rozuměl jsi něčemu z toho, jo, ne, co právě. Ne, ale řekla? pochopil jsem to, pochopil <laughs> jsem to. Já vím, že i u nás v maskérně ty štěce perou. Ano, ano, to jsem vlastně zapomněla říct. Přesně tak, ty štětce se perou a také se dezinfikují, protože pochopitelně musíme je udržovat čisté, takže existují dezinfekční spreje, speciální mídla, anebo nebo stačí dětský šampon umít pod vodou, nechat uschnout ve svislé poloze a můžete používat roky. Říká v našem vysílání Petra Vančurová, díky, že jste byla hostem Nového dne A já pro fanoušky já ještě připomenu, že uh, vás mohou potkat na nejbližší akci, a to Dermakol Love Day, kde Prima Love slaví 12. narozeniny. Budeme se tam na vás těšit. Já děkuji a moc se těším. 1. května Hezky se uvidíme. Hezké ráno.